Potkala jsem včera, ač je to k nevíře, dost pozdě za večera, jednoho malíře. On neměl než 2 štětce a 4 halíře. A v domě pověst světce, ač je to k nevíře. Měl život jistě pestřejší než vlastní paletu. To je však celkem vedlejší. A chodil v baretu. Pozval mě na recepci. Z prázdného talíře já řekla jsem, že nechci malíře. Pak říkal, že mu sluší, ať je to k nevíře, když kreslí černou tuší na bílém papíře. Já nevím, jak se to mohlo stát. Och, jaká nádhera. On řekl mi, že mě má rád, víc než Dürera. Dívali jsme se v noci od něho z vikýře. On měl mě ve své moci, já měla malíře. Myslíte? Protože tam není nic o koních. A to vás vždycky zajímaly víc koně než slečny. No, víte, jak kdy. Aha. Nejprve to byly ty koně, no a později i ty slečny, ale ono je to tak, víte, já jsem se narodil v roce 1908, tedy nedaleko v Mrákotíně. No a narodil jsem se v baráku, který byl vedle hospody. No a tam vždycky stávaly formanský koně, víte, který vozili buď to pivo ze Studený, anebo žulu z Kamenovou. No a tam to vlastně začalo. Koně jsem začal kreslit vlastně od té doby, co jsem udržel v ruce tušku. No a potom... A vy jste studoval nějakou výtvarnou školu? A já jsem vystudoval radši gymnázium. No a malbu jsem potom studoval u akademického malíře Antonína Slavíčka, ale celý život jsem měl malování spíše jako koníčka. Víte, já jsem se živil úplně jinak. Třeba rok jsem dělal tady v Dačicích finančním úřadu. No a potom zbytek až do důchodu jsem byl v Brně na katastrálním a geodetickém úřadu, no ale to už je vlastně bezdůhá, no. A co pro vás dneska znamenají ty Dačice? Víte, Dačice, to je můj druhý domov. Mám tu svý přátelé, mám tady svůj vysím stav v expozici. No a pro město jsem tady dělal 5 grafických listů, no a potom jsem taky ilustroval román rektora Samuela od spisovatele Borlouckého o Dačicích v 17. století. Víme o vás, že nejraději malujete koně a krajinu Vysočiny, ale vlastně nevíme, jakou techniku k tomu používáte. To máte jak kdy. Když se podíváte, je tu všechno. Je tu olej, je tu pastel, je tu tempera, je tu akvarel, je tu grafika. Jo, když mluvím o té grafice, znala jste mého kamaráda Michaila Floriana? To byl ten známý syn toho vydavatele Josefa Floriana? Ano, přesně ten, víte. On byl sice o 2 roky mladší, ale od roku 84 už bohužel není mezi námi, ale tady vedle má taky svůj syn. Víte, on pocházel z 11 dětí, a který byli všichni umělecky nadaní. A já mu strašně záviděl, protože jejich tatínek je nechtěl pouštět do školy. On s tím měl sice jeho tatínek taky trochu problémy, no ale když jsme u toho, víte, můj přítel Michal dělal hlavně grafiku, ale tu starodávnou grafiku, která byla vynalezena ve Velké Británii v 18. století. Víte, to se vezme do ruky kousek švestkového nebo hruškového dřeva, jedno rydlo kus talentu, no a vlastně dílo je hotovo. No můžete si to však tady taky vedle prohlédnout. On nejvíce dělá grafiku, grafické listy, no a potom jeho největší láskou byly exlibris, což jsou teda výňatky z knihy. No a co si budeme povídat, jeden život je pro jednoho malíře nebo výtvarníka dost málo.